Zvědavej, co si na mě připravil dneska teda. Dobrý den, brekeke. Čochtan junior jméno mé. Třeboňské rybniční soustavy. Mi to děláte, mám tady krásnou sluj. Provozujeme tady první třeboňskou unikovou hru Kvák. Tak prýma, no. To pojďme. Pojďte dál. Čivo. Tady už nás čeká náš druhý tým. Druhé družstvo. A družstvo. Dobrý den. Zdá, se ví, jo? Oni budou za tým bílého koníčka, Kvák. Tak já si vemu našeho Káju, ale tady, ze štábu. Jdeme. Pojďte za mnou. Ty vole, už mluvím jak on, ty vole. Brkeke, teda tohle je fakt bžíma. Budeme hrát proti sobě a kdo se dostane první ven, vyhrál. Je tam spousta tajemství a tak vám musím zavázat oči, až vás tam povezu. To stačí sundat brýle. Jen si nech zavázat oči. A kole. A když se ven nedostanete, tak já přijedu na cvičeném Sumcovi ze Zlaté stoky, kam musím do Jindřichova Hradce, protože mi došly hrníčky na dušičky. Já v tom vidím úplný Pojďte, já vás vezmu. A pojďte ještě tady. Tak. A už se můžete koukat a cokoliv tady najdete a není tam nápis Don't touch, tak to můžete nějak použít, abyste se dostali ven. Prekeke. Máte na to 60 minut. Já tady s tebou nechci být hodinu, vole. A nebojte se mluvit s druhou skupinou, můžete si dost pomoct. To je super, teda to nevím. Přeju hodně štěstí, Kvák. Počkej, tady nějaký klíč plave. Hele, prut. Hej, kotvička, kotvička, tak pojď. Synku, a budeme chytat, pojď. Nevzdávej to, pojď. Vzdávej to, víš, že tady nechci skejsnout. Hele, hele, a teď co s tím, vole? A možná promluví tady profesor Ikebara. Haló, haló, tady Bombník. Slyšíme se? Slyšíme. Jo, no, vole, určitě. Že ne, jo, já vás i vidím. To mi jako chci říct, že tyhle se to lidi baví, jo. Už to mám. Už jdeme ven. Už to mám, už to mám. Hele, cestovní pás, tak můžeme odplout někam. Unie pohádkový království. Zdeněk troška král. Ty vole. Tak to by myslel, pravdě bude Zdeněk troška. Já chci nápovědu. Potřebuji nějaký kód k nějaký truhle prostě. Ale dobrý, dobrý, dám to. Hele, nám to jde. Počkej, vole. Takhle. Tak. Je to nějaký číslo namalovaný. Je tam 7413, Kájo. Tak jo. Ha! Je to asi... To asi porouchané, vodníku. Počkej, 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 vole. Tady máš, vole, tu línii, vole. Ty jsi to nastavil na blbou línii. Ještě tu si. 7, 4... Tak bych tu schýl. Halo, halo? Ano? Za 40 minut se vrátím z Jindřichova Hradce. Dušičkovými hrníčky. No? Pospěšte si, brekeke. No. Už se blížím. Za 15 minut jsem u vás. Za 15 minut jsem u vás. Jsem pitlíček. Jedna mapa, ne? Mapa, vole, jo. Oni mají 3, oni tak mají ať to všechno. Tohle. A oni musí mít 2. Hele, tady 12 na tom. Hledej 12 někde. Hele, ty vole, tamhle je 12. Pošívám tu 5. Tak jim to hoď. No, počkej, vole. Ale to je vymakaný. Počkej, tam nic není. Ne, na všechny pak já. Ale chytej. Jsem dobrosrdečnej, vole, vždycky jsem na to dojel. Jako, chceš říct, že to končí, tahle zábava? Já nechci domů, já už bych tady chtěl zůstat. Hele, Kvák, Kvák. Brekek. Počkej, já jdu zabít, ty vole, pana Pecha, vole, teďka tu. Teda já musím říct, takhle jsem se nepobavil, ty vole, už ani nepamatuju. Leta. Aha. Od teďka ti řeknu, vždycky, když mi bude smutno, vole, tak si na tohle vzpomenu. Tak gratuluji, gratuluji. Máte brekeky kordní čas, Kvák. A ty jsi uvnitř tohohle jako šťastný, ne? Kdyby ti ten život nekurl ten hotel, tak budeš úplně happy, ne? Bys dělal vodníka a hotovo, ne? Přesně tak.